Vidím muže, přidesávající práh ke svému domu. Toto město Prahou nazývat se bude. Člověče, dovedeš si představit, jak by se naše matička nazývala, kdyby onen dobrý muž v tu chvíli vykonával něco úplně jiného? Ne. Tak počítám tu vaši kroniku, pane kolego, a to ji znám teda důkladně. Narazil jsem na jednu podezřelou věc. Vy tady píšete, že Libuše poslala své posly pro Přemysla. Ale jak je možné, že Libušin kůň znal tak dobře tu cestu za Přemyslem do Stadic? Ale vždyť to není žádné tajemství. Ti dva se znali už od dětství. A to důvěrně. A co vlastně Libuši tak imponovalo na tom sedlákovi? To byste se divil, pane kolego. Přema svou inteligenci převyšoval své vrstevníky. Dnes bychom řekli stadický šprt. Já mám větší. A co máš větší? Pole přeci. Ale to je moje pole. Pánové, pokud máte nějaký problém, svěřte se a pokusíme se ji společně vyřešit. Ty jsi ten problém. Já? Jo, protože jsi žena. Hamba mužům, kterým žena vládne. Dlouhé vlasy, krátký rozum. Chceme muže, aby nám vládl. Ano, pořádného chlapa, jako jsem třeba například já. Rozmyslím si to. Jděte. Kazi, teto, sestry, potřebuji poradit. Chtějí chlapa, lid nevděčný. No, kdybych byla na tvém místě, byla bych přísnější. To jsem se naučila od svých bohů a bůžků, kteří to s laskavostí nikdy nepřehánějí. No, s mužskými je to těžké, ale bez nich ještě horší. Já bych mohla povídat, ten můj bivoj, to je bejk. Já bych o jednom věděla. Ale jak to udělat, aby to vypadalo, že si ho lid vybral sám? Už to mám. Pošlu z posly svého koně. Však se tou cestou už něco našlapal. To jsou teda věci, naštvali těšenci, banda nevděčníků, lůza sprostý lid. Oni chtějí chlapa, níže ze sedláka, chtějí bez všech triků, tak ho budou mít. Vlády pevné ruky, přece máme kluky, váha by jen chvíli, kdo se nevyzná, řekním to stroze, že má sexy mozek. Muž, o kterém snili, přiveď Přemysla, sexy Přemysla, mého Přemysla. Jste troubové, když neumíte svobodně žít a dožadujete se knížecí vlády. Kníže vás bude omezovat. Takového knížete je lehko si dosadit, ale těžko se ho budete zbavovat. Vy a všechno, co máte, bude patřit jemu. To je jedno, hlavně, že to bude chlap. Jenže kdo to má být? Jestli na tom trváte, Libuše vám prozradí, jak se kníže jmenuje a kdy ho najdete. Líbo, jsi skvělá. Já vím. Vidím hory, za nimi nevelikou říčku Bílinu a na jejím břehu vesnice Stadice. U ní je políčko a tam váš kníže oře se 4 strakatými vozy. Najděte sobě knížete a mne manžela. Jo, abych nezapomněla, kníže se jmenuje Přemysl. Jděte. Dokázala jsem to.
Ano, jmenuji. A jsi ze Stanic? Ano, pocházím od. Přinášíme poselstvo od samotné kněžny Libuše. Máš se stát knížetem. Tak si zbal svatidlátka a vyraž s námi na cestu. Ale ta malá holka z Buče si na mě vzpomněla. Je fakt, že se mi vždycky líbila, ale předtím, než vyrazíme na dalekou cestu, vás chci pozvat na malou snídani. Mám sice plesnivý chléb a sýr, ale doufám, že nebolí. Ivo! Přímo! Tak dlouho jsme se neviděli. Přivítejte nového knížete Přemysla, ať je Přemysl.